příští zastávka Mnichovo hradiště. Vážení cestující, dovolujeme si vás upozornit na zpřísněné opatření Ministerstva zdravotnictví související s onemocněním COVID-19. V návaznosti na toto zpřísnění je cestování v našem vlaku možné se zakrytým nosem i ústy výhradně respirátorem nebo nanorouškou. Dýchací cesty musí být zakryté po celou dobu vašeho pobytu v tomto vlaku s výjimkou okamžiku nezbytně nutného pro vaše občerstvení. Nedodržení opatření může vést k vyloučení z přepravy. Děkujeme vám za respektování a pochopení tohoto opatření. Mnichovo hradiště. Příští zastávka Bakov nad Jizerou, město. Bakov nad Jizerou, město. Příští zastávka Mladá Boleslav, hlavní nádraží.